Ahojte, suchozemci, tady Jenny. Budeme si povídat trošku o vztazích. Ošemetný téma, ale prohodíme pár slov. Takže, jak víte, já to mám se vztahama takový, že už 2 roky chodím s klukem, s kterým jsem se párkrát rozešla a zase se vrátila dohromady. A mnohdy dostávám, no skoro každý den dostávám zprávy o tom, jak je náš vztah toxický, jak nám to lidi nepřejou, jak si myslí, že bychom měli jít od sebe, o tom, jak jeden ubližuje druhýmu. A já vám strašně moc děkuju za váš zájem. Je to milý. Ale prostě my s někým jsme spolu spokojení a my opravdu nejlíp víme, jak to mezi náma je. Naše důvody k rozchodu jsou způsobený hlavně tím, že já mám hraniční poruchu, Niky má taky nějaký problémy a prostě neuměli jsme spolu komunikovat. Neuměli, ano, v minulém čase. Protože od té doby, co jsme se rozešli na 2 měsíce, se náš vztah úplně změnil. Úplně se otočil. A najednou si sama všímám, že je všechno úplně jiný. Třeba my i jedeme v autě a já si na šaty vykydnu jogurt, na šaty, který na sobě mám, protože jedeme na cosplay akci. A já místo toho, abych dostala zase záchvat a brečela, tak si jenom řeknu, je, já jsem tele, utřu si to a tak. A úplně si říkám, že kdysi bych úplně začala Nikyho obviňovat z toho, jak on jede, že kvůli němu jsem se to ušpinila, zase bych vyvolala hádku a tak. A je strašně zajímavý, jak vlastně chování jednoho ovlivní chování toho druhého. Protože já jsem vždycky dostala nějaký ten svůj záchvat, začala jsem se litovat, začala jsem z toho dělat scény a Niky na to taky tak reagoval. A je strašně zajímavý, že když se umím jakoby přijmout chybu v určitých věcech a snažit se ji napravit jinak, než tím, že budu dělat scény, tak se to chování toho druhého člověka úplně změní. Plus Niky taky změnil spoustu věcí. A když jsme spolu zase s Nikym začali, tak prostě jsem měla takový ten pocit té zamilovanosti a tak. A bála jsem se, že prostě to zase do pár týdnů zmizí, že to je zase jenom něco jakože... Vrátili jsme se, chvíli to bude dobrý a pak to zase bude hrozný, ale právě že vůbec. Prostě my jsme si během té doby, co jsme spolu nebyli, uvědomili tak strašně moc věcí a jak můj přítel říká, dřív lidi věci spravovali, dneska si kupují nový. A je to naprostá pravda. A my jsme jak takový starý mixer, který sice probíjel, zabil možná pár rádoby kuchařů, ale nakonec se spravil. A fakt hodně doufám, že prostě ten náš vztah bude pokračovat tak, jak to je teď. Protože mnohdy si lidi myslí, že si někoho najdou a bude to prostě dobrý. To jsem si myslela i já, že nebudou hádky, že nebudou konflikty, že nebude výměna názoru. A prostě pokaždý, když na tohle přišlo, tak já jsem z toho měla úzkosti a stres. A Niky nezvládal taky to, že já jsem furt takhle úzkostná a vystresovaná. Teď už to zvládám mnohem líp, teď už mě uklidňuje při těch mých záchvatech, kdy přijdou na radu. Ale prostě vztah je o tom to nějak spolu vzájemně budovat a tak. A mnohdy slyším, že vracet se ke svému ex je jak vyjít z bazénu, kde se stopila, neumět plavat a skočit tam znova. A vlastně jo, ale mnohdy je důležité třeba to, že se to plavání naučíš, pak už to nebude stejný jako předtím. Protože já, když jsem byla bez Nikyho, tak jsem pak po nějaký době šla i na jedno rande. Pak jsem měla druhý rande, bylo to prostě jenom, že jsme byli venku a tak. A měla jsem z toho hrozný výčitky, ale pak jsem zjistila, že Niky vlastně udělal to samý, že taky měl rande se 2 holkama. A tak nějak nám to vzájemně jakoby ublížilo, oba nás to tak ranilo. Ale zároveň jsme si to jako odpustili, protože my jsme spolu nebyli, my jsme fakt byli rozejtí a už jsme měli rozchození, jak to sklonit. A měli jsme v plánu, že už prostě spolu nebudeme. A takový to uvědomění, že ty můžeš mít i někoho jinýho. Já jsem si mnohdy říkala, co když s Nikym jsem jenom, protože by o mě nikdo jiný neměl zájem. Ale když jsem si uvědomila, že ten zájem o Jenny by byl, tak jsem si uvědomila, že prostě já chci fakt toho jednoho určitého člověka. A vždycky na začátku stavu se chováte trošku jinak, nedáváte najevo hned tu svoji pravou stránku. A to já jsem samozřejmě dělala taky,
ale úplně mi to chybělo, úplně mi chybělo takový toto bejt sama sebou a tak. A právě někdy přijdou lidi, u kterých víte, že můžete bejt sami sebou. A pak je strašná škoda o ně přijít. Třeba mám nejlepší kamarádku, s kterou jsem se pohádala a nebavila jsem se s ní skoro rok, protože jsem tvrdohlavá a prostě jsem nechtěla. No, ale nezvládla jsem to a zase jsme nejlepší kamarádky i po tak dlouhý pauze a náš vztah je teď úplně jiný a prostě dřív jsme se taky pohádali a tak, a teď už to prostě není. Že opravdu je pauza někdy dobrá. Často se lidi bojí, že pauza je jenom jiný slovo pro rozchod. Jako když vám Direction oznámili pauzu a prostě je to konec. Ale mnohdy taková pauza, jakoby že budete bydlet chvíli od sebe nebo tak, může tomu vztahu opravdu pomoct. Takže ne, nemyslím si, že vracet se k bývalýmu je chyba, pokud ten vztah na něm jde pracovat. Pokud vás bije, pokud vám zakazuje věci a tak, tak samozřejmě toto je na prd, to není vztah. Ale když je to vztah jenom, že vám vázla vzájemná komunikace, nebo jste se hádali o kravinách, tak to je něco, co opravit jde. Třeba asi jedna z našich prvních a největších hádek byla o tom, že já jsem byla nastydlá a nechtěla jsem cold drugs drink, protože jsem nevěřila, že mi to pomůže. Jasně. Toxický vztah spravovat, to je jak zapálit barák a snažit se z těch uhlíků postavit novej. Prostě no. Ale když je váš vztah něco jako, že dům, kde se oprejskaly zdi a tečou v něm trubky, tak to opravit jde, co si nebudeš hned stěhovat, že jo? Tohle jsem si tak nějak uvědomila o tom, jak fungují vztahy, o tom, jak funguje můj vztah a dalo mi to strašně do života. Vždycky se říká, že první vztah tě naučí spoustu věcí, které pak můžeš použít do svého dalšího vztahu. A mně se vlastně stalo to, že mě můj první vztah naučil spoustu věcí, který teď můžu použít znovu do svého prvního vztahu, protože se obnovil. Takže si vážně nemyslím, že vracet se k Nikimu byla chyba. Opravdu ho miluju. Věci jdou prostě opravit, když nejsou nějak podlitý toxicitou nebo nějakým domácím tý ani, tak to podle mě spravit jde. Tak to by byla celá moje message a takové věci, co se mi honí v hlavě. Dejte mi vědět, jestli vás baví někdy videa, kde prostě si Jenny vyleje srdíčko, řeknu vám, co si myslím, svoje názory na věci. Takže Niky, jestli se na to video díváš, miluju tě, těším se, až budeme zase spolu. Tohle nám taky jakoby pomáhá, že jsme třeba týden spolu, pak jsem týden u mamky a tak, že takhle nevznikne ponorka, což je taky jakoby fajn. A těším se na vás u dalšího videa. Nezapomeňte na slovej kód Jenny33 na stránce od Karla a hodila jsem si reklamu, tak se mějte a zase někdy vaše Jenny. Jo, jinak ty nechty jsem si trošku zkrátila, byly fakt moc dlouhý. Kdo neví, tak předminulý video. Ahoj.